Vítáme vás u našeho dnešního ponoru. Máme tu materiály z čtyřdenního motovýletu po východních Čechách. Jde o poznámky Georgi a Wendy, vzali Yamahy a koncem května 2025 projeli, myslím, nějakých 840 kilometrů. To je slušná porce. Jo. A měli zajímavou misi. Prozkoumat region, ale s takovou, řekl bych, hvězdicovou strategií. Měli základnu v Dašicích. Aha, jakože jeden pevný bod. Přesně. Odtud vyráželi na denní výlety. Chtěli vidět hlavně rozhledny a nějaká ta historická místa. To je zajímavá strategie, ta centrální základna. Jako, má to výhody, že jo? Člověk nemusí každý den balit a tahat všechny věci. Přesně. Lehčí cestování přes den. A večer se můžeš jako víc ponořit do toho jednoho místa. Pro motorkáře to může být fajn změna oproti tomu neustálému stěhování. Určitě. I když, jak si naznačila, možná to trochu ubírá tomu dobrodružství z neznáma, kde večer skončíš. Možná trochu. Záleží, co kdo hledá, že jo? Jasně. Každopádně, oni začali hodně prakticky. První věc byla, že museli koupit baterky do senzoru tlaku v pneumatikách. Aha, klasika, technika si vždycky něco vymyslí. Jo, no a pak už vyrazili. První cíle. Třeba ten unikátní dvoupatrový most u Vojslavic přes Želivku. Ten znám, ten je fotogenický. A pak hned první rozhledny. Na Zubřím kopci, potom Vojtěchovská Uhlinská, taky Toulovcová. A zajímavě prý vypadala rozhledna Borůvka. Mají nějaký specifický design? Ta Borůvka jo, prý je nějak konstrukčně zajímavá. A co je taky fajn, oni u těch rozhleden často i lovili kešky. Takže další vrstva zážitku. Přesně tak. No a první den zakončili jak jinak v místním pivovaru v Dašicích. Takže hned od začátku je vidět jasný plán, že jo? Nejde jen o to polikat kilometry, ale fakt sbírat ty zážitky. Rozhledny jako téma. Jo. Ten Vojslavický most je navíc hezký příklad, jak se spojuje technika s krajinou. A ten geocaching to tomu dává takový interaktivní rozměr, jakože se musíš víc dívat kolem sebe. Přesně. Druhý den to jeli na východ. Zastavili u poutního kostela Panny Marie Bolestné u Homole. Tam je to známé schodiště, že? Skala Sankta. Jo. A pak dojeli až k nejvýchodnějšímu bodu celé té jejich výpravy, k rozhledně Val u Králík. Aha, takže až tak daleko na východ. Jo. A zpátky jeli přes Letohrad. A tam přišla taková ta cestovatelská realita. Povídej. Spagety z Penny Marketu. No jasně, někdy to prostě jinak nejde, nebo se nechce nic hledat, to znám. Potom ještě stihli rozhlednu Vrbice, ale večer je čekalo překvapení. Co pak? Ta pivovarská restaurace v Dašicích, co měli vyzkoušenou z prvního dne, měla zavřeno. Soukromá akce. Ach jo. Takže improvizace? Museli. Našli nějakou roubenku u mlýna. Ale je to přesně, jak říkáš, ukazuje to, jak je důležitá flexibilita. Přesně. Ta základna dává jistotu, ale zároveň si vázána na to, co je dostupné v tom jednom místě. Když to nevyjde, musíš hledat jinde. Třetí den ten byl ve znamení počasí. Ráno pršelo. Takže odložený start? Jo, prej koukali na radar. Zamířili na sever. Rozhledna Osičina, pak objeli vodní nádrž Rozkoš. K Rozkoši, jo, tam je hezky. A pak rozhledna Žernov. Tam dokonce přečkali nějakou přeháňku. A poslední zastávka dne byla hodně symbolická. Rozhledna na Chlumu u Hradce Králové. Aha, na bojišti 1866. Přesně tak. Tam se to krásně propojuje, že jo? Ten výhled z rozhledny a zároveň ten hluboký historický kontext toho místa. Jo. Podobně jako třeba ten čtvrtý den, co zmiňuješ ten kostel v Číhošti. To je taky silné místo. Geografický střed Česka a k tomu ten příběh faráře Toufara. Přesně. To není jen o koukání do dálky, ale o zasazení těch míst do nějakých širších souvislostí. A to čekání na počasí vlastně ukazuje i výhodu té základny. Nebyl tam ten tlak, že musíš za každou cenu ujet stovky kilometrů, aby ses někam dostala. Mohli si počkat. Máš pravdu. Ten čtvrtý, poslední den, tak kromě té Číhoště navštívili ještě rozhlednu Barborka u Svinčan a zastavili se u hrázy Sečské přehrady. Ta je taky impozantní. Jo, Seče klasika. A ten geocaching, ten je provázel vlastně celou dobu. U většiny těch zajímavých míst si našli nějakou tu kešku. Ten geocaching je na tom fakt fascinující doplněk. Z pasivního pozorovatele se staneš aktivním hledačem a často tě to zavede na místa, kam bys normálně ani nešla. Dává to těm zastávkám další smysl. Jo, souhlasím. Takže když to shrneme, 840 kilometrů, 4 dny, hlavně východní Čechy, jasný cíl rozhledny,
tomu historie geocaching. A ta logistika s jednou základnou. Přesně, s komfortem té základny v Dašicích, ale i s tou občasnou nutností improvizovat, jak jsme říkali. Ano, je to pěkná ukázka takového, řekla bych, kurátorského přístupu k cestování. Není to jen náhodné projíždění krajinou, ale aktivní tvoření zážitku. Kombinace tématu rozhledny, aktivity geocaching a té zvolené logistiky. Vzniká tak určitě hlubší propojení s tím regionem. Rozhodně. A na závěr možná taková myšlenka k zamyšlení pro naše posluchače. Jaké nečekané osobní objevy můžou přijít, když se třeba do regionu, který si myslíme, že známe, vrátíme s nějakým novým aktivním záměrem? Třeba právě to systematické hledání rozhledny nebo kešek, které jde trochu víc do hloubky než běžné povrchní poznávání.